Važenku, vy máte ale krásné šaty, pano Poli. O, díky, Eriku, jste dokonalý gentleman a jste hezký a milý. Ano, Eriku, jsi silný a hezký a taky velice milý. Díky, Petře Pando. Ty, ale to bude prdel, až to natočíme. Kolik toho Meky potřebuje? Já nevím, ale toč dál. Ještě čaj, svraštěre? Prosím, Eriku, jsi skvělý a krásný. Díky, svraštěříčku. A co si o mě myslíš ty, žabáku? Myslím, že seš tlustý hovado. Tak?